Již po 11. se letos uskutečnila celostátní odborná konference ředitelů a zástupců městských a obecních policií. Strážníci měli možnost diskutovat o nejrůznějších tématech s odborníky z Ministerstva vnitra, Svazu městských a obecních policií a odborných firem. Program byl rozdělen do 4 tematických bloků, které se věnovaly bezpečnosti ve městě, ve školách, kybernetické bezpečnosti a její prevenci a také současným trendům v personální politice z hlediska obecních policií. Akci pořádala společnost Magnus Regio v hotelu Sladovna v Černé Hoře. Městské obecní policie samozřejmě považujeme za ty nejbližší partnery v oblasti spolupráce v rámci bezpečnosti na té místní regionální úrovni. Stále více důležitá je vzájemná výměna informací. No a tím třetím pilířem té spolupráce, který je neméně důležitý, je oblast prevence, to znamená předcházení tomu, aby vůbec došlo k nějakému protiprávnímu jednání, ale dneska i čím dál tím více například kyberkriminality. Je potřeba nějakým způsobem opět začít tlačit na zákonodárce. Ať chceme nebo nechceme, prostě ta paní tu je na ulici, opakovaně jezdí do psychiatrické léčebny, opakovaně se nám vrací zpátky do města a je to ve fázi, kdy už prostě napadá občany a de facto oni ty policisté nemají nástroj k tomu, aby to nějak vyřešili. Město si zadalo takovou koncepci, která se říká strategie bezpečnostních opatření, definovala standardy, jak mají být školy zabezpečeny a k tomu samozřejmě patřičnou investici, protože bez investice a bez vzdělávání pedagogů by to nešlo. Já si myslím, že to je hodně individuální. Záleží na zřizovateli, jakým způsobem dává podporu ředitelům škol a školských zařízení, jakým způsobem se ředitelé edukují a vzdělávají a samozřejmě potom pracují s žáky a hlavně s pedagogy. Příprava občanů k obraně státu je v gesci Ministerstva obrany, které vlastně řídí přípravu občanů k obraně státu jak na strategické úrovni, tak ale i na výkonné, kde vlastně tím výkonným prvkem jsou krajská vojenská velitelství, které nabízí různé programy do škol a do neziskových organizací. Do škol jsou to například projektové dny nebo braně sportovní soutěže nebo vzdělávání stávajících pedagogů. V té oblasti znalostní vlastně se snažíme posílit volní vlastnosti obyvatel, tak aby si uvědomovali naše tradice, to, jaké země jsou součástí. V současné době rozšiřujeme i tu spolupráci s vysokými školami, kde vlastně nabízíme předmět úvodu braně bezpečnostní problematiky, tak aby i vysokoškolští studenti byli seznámeni tady s tou oblastí. Na kyberbezpečnost zatím pohlíží pořád jenom tím poměrně úzkým pohledem kyberšikany. Ale jsem rád, že to začíná velmi dobře hezky navazovat na celé téma, které kyberbezpečnost postihuje, protože ono ho nelze vyčlenit jenom na základní technické parametry a technické požadavky nebo technické nástroje, které bude mít ta či ona služebná nebo nedej Bůh ta či ona obec. Je potřeba na to pohlížet jako na celek, který má sloužit, fungovat a má zabezpečit, aby primární služba městské policie nebo obecní policie vůbec mohla být poskytována. Mělo by to být pod nějakým standardem, pod nějakou koncepcí a rozhodně na nejmodernějších, udržitelných a rozvíjitelných technologiích, které umožní v podstatě to, co měla asi ten úřad zabezpečit. Fungování služby, akceschopnost a ve finále bezpečnost. V rámci kybergroomingu vlastně za posledních 10 let zaznamenáváme výraznou změnu. Dnes vlastně s rozmachem sociálních sítí a umělé inteligence ten pachatel už zůstává v té anonymitě, což je mu samozřejmě jako velmi příjemné a snižuje se pro policii nějaká šance vlastně na to dopadení. On ani už nemusí umět dobře česky, už mu taky hodně, dá se říct, pomůže ta umělá inteligence a on už spolíhá na to, že tu oběť naláká, dá se říct, jenom na klasické manipulativní techniky a využije například videosmyčku. Můžete si to představit tak, že on si vytvoří přes umělou inteligenci smyčku, dá se říct třeba reálné osoby, běží stále dokola a ta oběť pak má pocit, že jedná s reálným člověkem. Takže on pak zůstává v té anonymitě a sbírá jenom ty údaje. Určitě si musíme uvědomit, že tak, jak jsme před mnoha lety začínali například s technologiemi, které se vyvinuly a my s tím samozřejmě musíme aktuálně pracovat s těmi změnami, tak nelze zůstávat v komunikaci jako před nimi 20 lety. Je potřeba ji změnit. Na tu práci se objevuje nová mladá generace, která by byla vychovávána úplně v jiných podmínkách. A my pochopitelně musíme umět zacílit na ty jejich potřeby, které mají. Dnešní mladá generace chce spíše kooperovat, než mezi sebou soutěžit. A to je velmi důležité. Pokud se vám to na pracovišti podaří vytvořit, dáte jim nějakou zajímavou nabídku, co se týče odborného růstu, různé výcviky, školení, které mohou uplatnit ve svém civilním životě, to všechno dokážou ohodnotit. A v tomto ohledu máme i podepsanou dlouhodobou spolupráci, respektive memorandum se střední školou, která právě vychovává naše potenciálně budoucí
naší zaměstnance strážníky a musím říct, že za těch x let spolupráce se to vyplatilo, protože jsou naším dneska, bych řekl, dvorním dodavatelem zaměstnanců a je to fajn. Akce se konala za finanční podpory statutárního města Brna a pod uvedenými záštitami.